Mil Žubáček, boj o Filipíny, část třetí. Hřebeny a útesy Umurubro-Golu se staly přirozeným centrem obrany ostrova a Japonci výhod této pevnosti maximálně využili. Přírodní dutiny upravili, další vytvořili explozemi dynamitových náloží a vše přizpůsobili pro co nejvýhodnější rozmístění vojáků i zbraní. V případě, že by z postavení na okraji hřebene museli ustoupit, stáhnou se do dalších jeskyní a mohou pokračovat v odporu. Již zmíněná rivalita mezi příslušníky námořnictva a pozemních vojsk vedla na Peléliu k tomu, že každá složka měla v korálových hřebenech samostatný systém obrany k zařízení. Námořnictvo, které mělo k dispozici svůj ženýní prapor, speciální jednotku určenou k hloubení tunelů a podstatně víc času než i noué, vybudovala složitou síť tunelů především v severní části ostrova. Někdy to byly samostatné podzemní chodby, jindy propojená síť více chodeb vedly k prostorným místnostem sloužícím jako ubikace, ke kterým přiléhalo skladiště munice a potravin. Některé z těchto bungulů dokonce byly opatřeny dřevěnými podlahami a vybaveny elektrickým proudem a ventilačním zařízením. Podle původního záměru měly sloužit především jako úkryty před bombardováním a ostřelováním námořními děly. Na druhé straně jeskyně, budované pozemním vojskem, byly zpravidla menších rozměrů, jednodušeji vybavené, ale připravené k vedení úporných obraných bojů. Často měly i několik podlaží a řadou východů umožňujících přemysťování obránců podle potřeby, přičemž každý východ byl pečlivě zamaskován. Protože plukovník Nagakawa, předpokládal, že bude se svými muži schopen klást dlouhý odpor, dal do podzemí uložit velké zásoby munice a potravin a instalovat i zařízení k zachycování pitné vody stékající po četných stalaktitech. Ale navzdory tomu, že japonská posádka na Palauských ostrovech a především na ostrově Peleliu, kde velel schopný a energický plukovník Nakagawa, učinila vše, co bylo v jejich silách, aby se na nepřátelský útok dobře připravila, její vyhlídky do budoucna byly chmurné. Tokio ji totiž odepsalo ještě dřív, než se objevilo invazní loďstvo. Úspěšná spojenecká ofenzíva, vedená proti Marianám a obsazení severozápadního pobřeží Nové Gvineo nenechali císařský hlavní stan na pochybách, že dalším cílem spojeneckého postupu budou právě Filipíny nesmírný strategický význam filipínského souostroví přinutil japonské vrchní velení k tomu, že se smířilo se ztrátou palauských ostrovů a jejich posádky a všechno úsilí a zdroje začalo soustředovat k obraně Filipín. Proto nemohlo palauským ostrovům poskytnout ani leteckou ochranu, ani zajistit přísun posil, válečného materiálu a zásob. Jejich obránci měli jediný úkol – způsobit útočícím spojeneckým vojskům co největší ztráty a klást co nejdéle odpor a tím získat pro Tokio čas k posílení obrany Filipín. Od nikud nemohli čekat pomoc. Mohli pouze vést boj až do hořkého konce. Už na první kebecké konferenci pod kódovým označením Quadrant bylo zvažováno obsazení Palauských ostrovů. Plánovači ze štábu admirála Nemice na ně naplno zaměřili pozornost v květnu roku 1944 a vypracovali podrobný plán výsadkové operace určující pozemní, letecké a námořní síly, které, na ní budou které se na ní budou podílet, jejich organizaci, operační schmé, chémata a návrhy na materiální zabezpečení. Když 13. září admirál Holzi předložil svůj návrh, na zrušení několika zvažovaných operací, včetně útoku na Palauské ostrovy, a doporučoval vylodění přímo na filipínském lajet, Nimitz měl jedinou výhradu. Palauské ostrovy není možno ponechat rukou nepřítele. Původně chtěl velitel oblasti Tichého oceánu v první řadě napadnout Babeltaub. Když však přišly zprávy, že Japonci tamní posádku horečně posilují, a plánovači odhadovali, že k jeho dobití by bylo třeba nejméně dvou divizí, nakonec omenší menší a k obraně méně vhodný Saipan sváděli tři spojenecké divize tuhé boje 25 dnů. Nimis svolil, aby jako zamýšlené kotviště lodí Tichomorského lotva loďstva byl Babeltaub nahrazen atolem Ulity, ležícím severovýchodně od Palauských ostrovů. Na obsazení peleliu však trval, neboť nehodlal připustit, aby Japonci mohli využívat tamního výtečného letiště v době, kdy se spojenci začnou vyloďovat na Filipínách. Jako při přípravě všech vyloďovacích operací bylo nezbytné získat alespoň základní informace o charakteru invazních pláží a terénu. V případě peleliu to bylo velmi obtížné, vzhledem k dlouhodobému japonskému panství nad Palauskými ostrovy a vzhledem k tomu, že nešlo o ostrovy navštěvované obchodníky nebo turisty, bylo zdrojů informací velmi málo. Nezbylo proto, než se spolehnout na letecké fotografie a průzkum prováděný ponorkami. Na základě leteckých snímků byly vytvořeny mapy, ale ty zdaleka nedostačovaly. V červnu fotografovala části pobřeží zvolené k vylodění ponorka Seawolf a o měsíc později připlula ponorka Barfish s úmyslem vysedit na plážích jedenáctičenou skupinu žadých mužů k provedení průzkumu. Jasné měsíční světlo, japonský radar a neustále japonské letecké a námořní hlídky splnění úkoly dlouho bránili. 14 dnů zůstávala ponorka ponořená v blízkosti ostrova a za tu dobu pořídila přes periskop jen několik fotografií pobřežních linií. Až 13. srpna za tmavé noci mohl průzkumný oddíl připlout v gumových člunech ke břehu. Získal sice důležité poznatky, ale ne... Ale nejvýznamnější informace, jako hloubky pobřežních vod, charakter kolárových bariér a dna, se obstarat nepodařilo. To musela zvládnout jiná skupina zabých mužů a šťastně před vyloděním pod ochranou clonou palby lodních děl. Útok na Palauské ostrovy byl součástí operace označená krycím názvem Stalemate 2. Měla dvě fáze. První spočívala v obsazení jižní části Palauských ostrovů, ostrovy Peleliu a Kangaur, a v neutralizaci ostrova Babeltaub a Koror v severní části souostroví. Druhá fáze zahrnovala obsazení atolu Ulity a ostrova Jab ležícího mezi Palauskými ostrovy a atolem Ulity. Den D pro útok na Peleliu byl stanoven na 15. září 1944. Zahájení druhé fáze bylo předběžně určeno na 5. 5. října. Vrchním velením operace Stelmate 2 byl pověřen admirán William Halsey, velitel třetího loďstva, které mělo zajistit bezpečnou přepravu a podporu výsadkových sil. A protože ve stejné době, kdy bude zahájen útok na Palauské ostrovy, měla jiho západo-tichomorská vojska generála MacArthura napadnout ostrov Morotai v Molukách, holzího třetímu lodstvu bylo nařízeno poskytnout námořní podporu i jim. Souhorné šlo o obrovský úkol a třetí lodstvo jej bylo schopno splnit jen díky tomu, že představovalo bojové uskupení dosud na světových mořích nevýdané, které navíc díky do detailů propracovanému systému zásobování mohlo operovat po celé týdny, aniž se muselo vracet na základny. Loďstvo mělo k dispozici 34 tankery, zajišťující přísun pohoných mod. Další cisternové lodi přepravovali letecký benzín a oleje, Nákladní plavidla vezla náhradní díly k letadlům a munici. Boxy mrazírenských lodí byly naplněny stovkami tun potravin. Zvlášť vyšleněné eskortní letadlové lodi přivážely letouny náhradou za zničené, a tak by bylo možno ještě dlouho pokračovat. Jenom dokonalá organizace umožňovala třetímu loďstvu nejen přepravovat výsadková vojska, chránit je na cestě k cílům, a zajišťovat dělostřelovskou a leteckou podporu, ale plnit i řadu dalších povinností souvisejících s vyloďovacími akcemi, včetně zásobování invazních vojsk poté, co vstoupila na předmostí. Pro operaci Steelmade 2 admirál Holzy vytvořil v rámci třetího loďstva dvě silná námořní uskupení. Pod svým přímým velením si ponechal krycí svazy a speciální skupiny – Tyto síly byly označeny společným názvem 30. operační svaz a viceadmirála Theodora Wilkinsona pověřil velením vyloďovacího svazu, byl to 31. operační svaz. Pro konkrétní podporu invazních akcí byl vyloďovací svaz rozdělen na východní útočný svaz, kterému velel Wilkinson osobně, jenž měl zabezpečit vylodění na Japu a Ulity a západní útočný svaz kontraadmirála George Forta, který zajišťoval vylodění na Peléliu a Angauru. Později byl Fortův svaz ještě dál rozdělen na útočnou skupinu Peléliu, která zůstala pod Fortovým taktickým velením, útočnou skupinu Angaur kontraadmirála Williama Blendyho, a zvláštní skupinu fregatního kapitána Vejna Lauda, jejímž úkolem bylo odminovat kosolský průliv, důležitou vodní cestu oddělující Babeltaub od nejsevernějších ostrovů Palauského souostroví. Operace Stalmate 2 byla do té doby největší vyloďovací operací, k jaké na Tichomorském válčišti došlo. V jejím průběhu spojenecké velení nasadilo 800 plavidel, 1600 letounů a kolem 250 tisíc mužů námořnictva, pozemních vojsk a námořní pěchoty. Operační svazy zahrnovaly 14 bitevních lodí, 16 těžkých a 20 doprovodných letadlových lodí, 22 křižníků, 136 torpedoborců, 31 eskortních torpedoborců a velké množství různých typů invazních plavidel. Velení pozemních operací bylo svěřeno generálmajoru generál námořní pěchoty Žilienu Smysovi, vediteli výsadkových vojsk třetího loďstva. Jemu byly podřízeni velitele západních a východních výsadkových sil. Západním výsadkovým silám velel velitel třetího výsadkového sboru, generálmajor námořní pěchoty Roy Geiger, který měl pro útok na Peleliu k dispozici první divizi námořní pěchoty, generálmajora Williama Rapertuse a k útoku na Angauru 81. První pěší divizi generálmajora Paula Millera. Východním výsadkovým silám, určeným k os os obsazení Japu a Ulity byl generálmajor R. R Hoč a tvořil je 24. armádní sbor, sestávající ze dvou pěších divizí. Předpokládalo se, že po obsazení Angauru budou Hodžovi Poškytnuty ještě uvolněné jednotky 81. pěší divize. Vrchní velitel, generálmajor Julian Smith, měl jako zálohu k dispozici 77. pěší divizi, která zůstane na palubách invazních plavidel a bude nasazena až podle vývoje situace. V případě potřeby mohl povolat i nově vytvořenou 5. divizi námořní pěchoty která náležela k zálohám jihozápado Tichomorské oblasti. Jádrem bojsk určených k útoku na Palauské ostrovy byla slavná první divize námořní pěchoty, která se v minulých dvou letech vyznamenala v těžkých bojích na Kvadalkanálu a na Nové Británii. V únoru 1944, po skončení vyčerpávajícího tažení na misu Gloucester v západní části Nové Británie, si námořní pěšáci potřebovali odpočinout a nabrat nových sil. Na kvadal kanálu byly sice k dispozici vhodné tábory, ale generál major Roy Geiger, velitel třetího výsadkového sboru, jehož byla první divize součástí, dobře věděl, jak by k jeho smrti, k smrti utahaní, ale ostří hoši, reagovali na povinnost běžně vyžadovanou od všech jednotek pobývajících na kvadal kanálu, to jest denodenně přispívat značným počtem mužů k plnění různých pracovních úkolů podle požadavků velitelství ostrova. Aby předešel komplikacím, raději zvolil k odpočinku malý ostrov Pavovu ve skupině raselových ostrovů ležících severozápadně od kvadal kanálu. Ve skutečnosti však divizi moc neulehčil, právě naopak. Výběr ostrova Pavuvů byl proveden na základě leteckého průzkumu. A co z letounu vypadalo přijatelně, na zemi vyhlíželo zcela jinak. Ke všemu ještě prapor morských včel, to, což byli příslušníci námořních ženýních praporů, který měl pro divizi připravit základní ubytovací zařízení, se zdržel výstavbou nemocnice pro 1300 pacientů, na blízkém ostrově Baníka a na Pavuvu toho byl schopen v omezeném čase udělat jenom velmi málo. Když námořní pěšáci vstoupili v dubnu 1944 na Pavuvu, zjistili, že tento 15 km dlouhý korálový ostrov je v podstatě pokryt neprostupnou džunglí a bývalá plantáž na pobřeží, kde měl být vybudován jejich tábor, je houštinou plnou krys, a tlejících kmenů kokosových palem. Takže místo odpočinku začala tvrdá práce. Měsíc trvalo, než byly odstraněny padlé stromy a vykopány studny s pitnou vodou. A ještě další týdny museli pěšáci spát v blátě, než schromážili dostatek korálového štěrku ke spevnění půdy, na níž postavili stany a vybudovali cesty. Není divu, že za této situace i morálka odolných námořních pěšáků dostávala vážné trhliny. Většina veteránů divize bojovala v Tichomoří již celé dva roky a prostředí vlhkých, zapařených tropických džunglí oslabilo jejich odolnost. Záchvaty malárie, vysoké horečky a vředové choroby pokračovaly i na Pavuvu, k lékařskému ošetření se denně hlásilo 200 až 260 vojáků. V mnoha případech by však k podstatnému zlepšení jejich stavu stačilo jen čisté oblečení, lepší prostředí, dobré jídlo a kvalitní pitná voda. Ta, co se čerpala na pavovu, musela být upravována chemickými přísadami. Jeden z pěšáků se vyjádřil, že to, co při této proceduře vzniklo, připomínalo kyselinu z baterií a bylo vhodnější k leštění sporáku než k pití. Poté, co se divize na Pavuvu jakž tak zabydlela, stalo se prvořadým úkolem vedících důstojníků vytvořit opět z několika tisíc znechucených, unavených a podrážděných vojáků prvotřídní bojovou divizi. Kromě veteránů měla ve svých řadách 4600 mužů a 260 důstojníků, kteří nedávno doplnili její stavy a z těch bylo třeba udělat vojáky schopné obstát v budoucích bojí. Proto brzy začal náročný a všestranný výcvik a navzdory všem nedostatkům, souvisejícím s pobytem na Pavuvu, se během několika měsíců podařilo vrátit první divizi námořní pěchoty vysokou bojeschopnost, kterou se vždy vyznačovala. Když pár týdnů poté její vojáci útočili na pobřeží Peleliu, zase představovali to nejlepší, co americká armáda v Tichomoří měla. 11. srpna připluli k Pavuvu první velké výsadkové tankové lodi. Pobyt na ostrově skončil a začalo naloďování. Trvalo 14 dnů, a 30 výsadkových tankových lodí, 17 transportních a dvě do dokové výsadkové lodi, převážely první divizi ke Kvadalkanálu, kde provedla poslední cvičení. Ve stejnou dobu dorazila z Havaje na Kvadalkanál 81. pěší divize, určená k napadení Angauru. Na rozdíl od první divize, která již měla mnohé zkušenosti z těžkých bojů, 81. divize ještě bojovým křtem neprošla. Pro její přípravu k nasazení v operaci St Stalemate 2 však bylo učiněno vše a dobře obstála i při závěrečném cvičení na Kvadalkanálu. 4. září, doprovázena značným počtem bojových plavidel, Skupina tankových výsadkových lodí vezoucích úderné jednotky obou divizí, určené pro první fázi vylodění na peleliu a Angauru, zvedla kotvy. O čtyři dny později vypluli s ochranným doprovodem rychlejší transportní a dokové lodi. Oba konvoje se měly setkat v cílové oblasti v časných hodinách dne D. Ještě před nimi však zamířili k Palauským ostrovům Bojové lodi skupiny palebné podpory a spolu s nimi i skupina doprovodných letadlových lodí. Obě skupiny měly dosáhnout cílové oblasti 12. září a zahájit ostřelování a bombardování peléliu, zatímco oddíly žabých mužů odstraní přírodní i umělé překážky v příbřežních vodách. K útoku na Palauské ostrovy, tedy američané schromáždili mohutné síly, Operaci pečlivě připravili a zdálo se, že by neměly vzniknout vážnější potíže. Vše bylo přesně spočítáno, naplánováno a zajištěno. Pouze jedno slabé místo zůstávalo nedostatečná znalost terénu a rozložení japonské obrany. Týkalo se to především peléliu. Přesto měli američtí velitelé za to, že naprostá převaha v nasazené bojové technice a v počtu vojsk zajistí rychlý úspěch. Dokonce i tak zkušený generál, jako byl velitel první divize námořní pěchoty Rapertus, se před novináři vyjádřil v tom smyslu, že Peléliu bude obsazen za čtyři dny a následkem toho někteří korespondenti o účast na operaci ani nejevili zájem. A právě podceněný obraný potenciál ostrova způsobil, že bitva o Peléliu se stala jednou z nejtvrdších a nejkrvavějších v celé válce v Tichomoří. Před rozbreskem 12. září se již skupina doprovodních letadlových lodí a skupina lodí palebné podpory objevila v blízkosti Peléliu. Čtyři letadlové lodi, ke kterým se zakrátko připojilo dalších šest, měli za úkol zajišťovat svými palubními letouny přesun západního útočného svazu k cíli, bombardování a ostřelování japonských obraných postavení a leteckou podporu vyloďujícím se námořním pěšákům. Protože Palauské ostrovy byly příliš vzdáleny od spojenských pozemných leteckých základen, měly letouny z doprovodních letadnových lodí, podporovat invazní jednotky až do doby, než bude možno využívat letiště na Peléliu, na které se mělo přesunout do druhé křídlo letectva námořní pěchoty z letišť na Šalomounových ostrovech. Den před vyloděním měly do kosolského průvolivu dorazit čtyřimatelské lodi pro hydroplány. Hydroplány měly na starosti záchranu sestřelených nebo havarovaných letců a provádění meteorologických a průzkumných letů. V 5 hodin 30 minut ráno 12. září zahájila těžká děla lodí skupiny palební, palebné podpory kontradmirála Jesseho Ollendorfa ostřelování Peléliu. Pět starších bitevních lodí, čtyři lehké a čtyři těžké křižníky a čtrnáct torpédoborců křižovali podél břehů a vrhali stovky tun ocely na předem zvolené cíle. Po dvou hodinách se lodní děla odmlčela a přilétly letouny doprovodních letadlových lodí. Pumami a palbou palubních zbraní měnili pobřeží tropického ostrova ve změť z přelámaných kmenů palem, rozlité země a rozbitého korálu. Nálet trval dvě hodiny a pak se znovu ozvala lodní děla. Toto střídání dělostřelecké palby s leteckými útoky trvalo celé tři dny. Za tu dobu lodi Olendorfovy skupiny vypálili 519 406 mm, 1845 184, 356 mm a 1427 203 mm, 1020 152 mm a 12 937 127 mm granátů. Celkem 2255 tun munice. V dopoledních hodinách 12. září připluli ke korálové bariéře obklopující ostrov také rychle transportní torpédoborce a vyložili na gumových člunech žabí muže podmorských demoličních skupin, zkušené veterány bojů o Saipan a Guam. Krytí palbou 4, 40 mm rychlopálných kanónů torpedoborců a palubních zbraní přelétávajících letounům Žabí muži odstraňovali pod vodou skryté překážky, které by bránili výsadkovým tankovým lodím a oboživeným traktorům v přiblížení se k pobřeží. Náložemi výbušnin uvolňovali v korálové bariéře rampy pro velké výsadkové tankové lodi, přemysťovali překáž, překážející kusy korálu, zneškodňovali miny, upravovali plavební kanály pro oboživená výsadková vozidla a vyznačovali je bojemi. Tak pracovali žabí muži dva dny. Po celou dobu vystavení ostřelování z japonských lehkých zbraní. Jejich výkon označil kontradmirál Ollendorf za nejpozoruhodnější, jaký muži podmorských demoničních skupin podali v celém Tichomoří. A... Původní plán palebné přepravy předpokládal, že osilování Peleliu potrvá pouze dva dny bezprostředně předcházejícímu dnu D. Na naléhání generála Geigera admirál Wilkinson přidal ještě jeden den. Největší potíže měly bitevní lodi, křižníky a torpédoborce s vyhledáváním cílů. Japonci palebná postavení svých zbraní, zejména děl, Velmi pečlivě zamaskovali a nedali se vyprovokovat k odvetné palbě, která by je prozradila. V této situaci kontradmirál Ohlendorf považoval za jediné možné řešení zaměřit se na všechna místa na ostrově, o kterých se dalo předpokládat, že jsou tam umístěny nepřátelské těžké zbraně, a doufat, že odhad bude správný. Námořní ostřelování bylo tak intenzivní, že se skutečně zdálo, že na ostrově nemohl zůstat kámen na kameni. Olendorf také večer 14. září hlásil rádiem veliteli útočné skupiny Peleliu, kontradmirálu Fortovi, že pro děla jeho lodí už na ostrově nejsou další cíle a proto oscilování končí. Jak se za pár hodin ukázalo, šlo o přehnaně optimistické hlášení. Postavení japonských baterií byla skryta v podzemních jeskyních, z nichž mnohé chránily ocelové dveře a i pěchota v podzemních krytech přežila smrtící palbu bez vážnějších ztrát. Například velký japonský betonový bunkr, o kterém námořní pěšáci nastupující druhého dne do útoku předpokládali, že bude zničet, zničen, jeho umístění totiž bylo známo, neboť jej měli na svých mapách zakreslen, tak ten nebyl vůbec zasažen. Když v den D přivítala blížící se obojživelné traktory silná nepřátelská palba, admirál Ollendorf už nemohl nic víc, než vyjádřit svoje bezmezné překvapení. Pro námořní pěšáky, vyloďující se za značných strát a dobývající neporušená japonská opevnění, se to však, to však bylo slabou útěchou. Jako již několikrát předtím znovu se ukázalo, že přeceňovat výsledky předinvazního ostřelování a bombardování není na místě. A to bez ohledu na to, jak bylo intenzivní. Skeptický plukovník William Harrison, velitel 11. pluku námořní pěchoty, ve svých poznámkách k Peleu, Peleliuské operaci napsal, že pochybuje, že i desetinásobně účinnější ostřelování ostrova by vyloďujícím se jednotkám pomohlo. Byl to samozřejmě krajní názor. Význam palebné přípravy byl ve všech invazních operacích nepochybný, ale faktem zůstává, že nakonec vždy museli nepřátelskou obranou umlčet jednotky pozemních vojsk. 15. září 1944 První sluneční paprsky ozářily Palauské ostrovy v 5 hodin 52 minut. Zrodil se nádherný den. Na obloze bylo pár mráčků, viditelnost byla do kolena, dokonalá a hladinu čeřil jen slabý vánek. V 5.30 na rozkaz kontradmirála Ollendorfa znovu zaborácela lodní děla. Ve stejné době námořní pěšáci prvních útočních vln v zelených uniformách již nastupovali do obojživelných traktorů, které poté odplouvali na výchozí linii. V 7.50 přiletlo 50 palubních letounů z doprovodných letadlových lodí a svrhli na pobřeží náklad PUM. Piloti bombardéru měli příkaz držet se dostatečně vysoko nad plochou dráhou granátů vystřelovaných děli bojových plavidel a tak během 15-minutového náletu neustala palaba lodních děl ani na okamžik. Těsně před 8 hodinou začali torpédoborce vystřelovat na umur, umur brogolských hřeben fosforové granáty, aby kouřovou clonou zabránili japonským dělostřelcům ve výhledu. Přesně v 8 hodin překročili první vlny obojživelných traktorů výchozí linii. Do čela byly umístěny pancéřové traktory typu LVTA s kanóny a kulomety, následovaly traktory s pěchotou, každý z nich vezl 20 až 25 mužů. Ještě před obojživelnými traktory prula skupina 18 výsadkových pěchotných člunů vyzbrojených 120 mm raketomety. Když se čluny přiblížili na vzdálenost jednoho kilometru k pobřeží, každý z nich vypálil salvu 22 raket a poté se přemístili na křídla celého invazního uskupení, připraveny na žádost vyludující se pěchoty poskytnout další palebnou podporu. Čtyři pěchotní invazní čluny vybavené 105 mm minomety zaujaly postavení na levém, tedy severním boku uskupení s úkolem ostřelovat rozeklaný terén za nejseverněji položenými výsadkovými plážemi. Jakmile utichl hukot raketových salv, objevilo se na obloze 48 stíhacích bombardérů palobního letectva. Útočili na vyloďovací pláže pumami, raketami a kulomety. První obojživelné traktory LVTA dosáhly pobřeží v 8 hodin 32 minut a svými 37 mm a 75 mm děly zahájili palbu na japonská obraná postavení. O minutu později výjížděli na pobřeží pobřežní pruh traktory s pěchotou. Námořní pěšáci z nich seskakovali a přebíhali úzký pás korálového písku lemujícího břehy ostrova, zatímco v minutových intervalech připlouvaly další vlny. Stíhací bombardéry se zaměřili na cíle dál ve vnitrozemí. Jejich piloti měli rozkaz v žádném případě neútočit na cíle, nacházející se blíž než 200 metrů před postupujícími pěšáky. Invazní pláže na jeho západním pobřeží ostrova byly od severu k jihu označeny jako bílá 1 a 2, oranžová 1, 2 a 3. V prvních okamžicích kladlo odpor pouze pár Japonců, kteří ve svých úkrytech těsně za plážemi přežili ostřelování a bombardování. Jak však LVTA pokračovala dál do vnitrozemí, následovány námořními pěšáky, intenzita nepřátelské dělostřelecké, minometné a kulubentné palby, doplňované střelbou slučných zbraní, rychle narůstala. Naštěstí 100 metrů široké minové pole lemující pobřeží se ukázalo méně nebezpečné, než spojenecké vedení předpokládalo. Jednak bylo mnoho min defektních, jednak značná část z nich měla rozněčovat se zajištěny Což nasvědčovalo tomu, že plukovník Nakagawa spíš očekával útok na východním pobřeží ostrova, kde byly všechny miny aktivní. Podplukovník William Benedict později prohlásil, že kdyby na výsledkových pážích byly japonské miny plné účinně, následky mohly být katastrofální. Přestože se minulé pole nestalo smrtící překážkou, smrt rozsévala palba dobře umístěných japonských rychlopalných zbraní. Značný počet oboživených traktorů byl zasažen, jejich dýmající vraky zůstávaly rozptýleny po plážích a brzy začal být pocitován nedostatek těchto životně důležitých přepravních prostředků. Během dne D jich bylo podle oficiální verze totálně zničeno 26 ale podle odhadů velitelů útočících jednotek jich bylo alespoň dočasně vyzazeno nejméně 60. Jen díky obdivuhodné schopnosti jejich osádek poskozená vozidla opravit mohlo být několik desítek traktorů zakrátko znovu použito. Přes citelné ztráty obojživených traktorů přirážela k pobřeží jedna vlna útočníků za druhou. Současně se čtvrtou vlnou výjížděly na břeh i tanky, Střední tanky typu Sherman byly naloženy na výsadkových tankových člunech LCT a tyto čluny byly po třech umístěny na výsadkové dokové lodi LSD. Dokové lodi otevřely v překladové zóně záďová vrata, mořská voda zalila jejich suchý dok a tankové čluny vlastní silou vyplouvaly na hladinu. Když dorazili před korálovou bariéru obklopující ostrov, otevřeli přídě, a tanky se speciální vodotěsnou úpravou vjeli do moře. V průjezdech zřízených v předchozích dnech podmorskými demoličními čet skupinami překonali bariéru a pokračovali k pobřeží. Ale nepřátelská palba byla natolik silná, že během deseti minut, které potřebovaly k dosažení břehu, byla z prvních třiceti tanků více než polovina jednou až čtyřikrát zasažena. Například v prostoru pláží Bílá 1 a 2 pouze jeden jediný tank dosáhl pobřeží, aniž byl zasažen. Naštěstí zcela vyřazeny z akce byly z 30 pouze 3. A tak během půl hodiny poté, co první námořní pěšák vstoupil na břeh, již měly výsadkové jednotky podporu tanků, již se v následujících hodinách ukázala v mnoha případech jako rozhodující. Na nejsevernějších plážích Bílá 1 a 2 se vylodil první pluk námořní pěchoty plukovníka Luise Palera. Plukovník sám vstoupil na břeh s první vlnou a o prvních vteřinách svého pobytu na Peleoli, Peleliu napsal Vyskočil jsem přes bok, tedy oboživeného traktoru, jak nejrychleji jsem mohl a běžel jsem jako štván nejméně 25 metrů, než jsem sebou praštil na pláž. Ten velký výběžek po Mélevé straně nebyl lodními děli ani leteckým bombardováním vůbec zasažen, a odtud se nás zřítila smrt kulometné a protitankové palby. Plukovníkem zmiňovaný výběžek byl asi 10 metrů vysoký ostrý korálový útes, zařezávající se do moře, který vojáci prvního pluku nazvali prostě bod. Nacházel se na samé severní hranici pláže Bílá jedna a Japonci odtud ostřelovali vražednou palbou jak východy z invazních pláží, tak pláže samotné prakticky po celé jejich délce. Bod skrýval pět betonových pevnůstek. V jedné z nich byl umístěn 47 mm kanón a v dalších těžké kulomety. Každá pevnostka měla osádku 6 až 12 mužů a další japonští vojáci, někteří z nich s lehkými kulomety, rozmístění v blízkých okopech a korálových rozsedlinách je chránili zajišťovací palbou. Bot zůstal před invazním oscilováním a bombardováním zcela nedotčen. Bylo jasné, že pokud nebude zlikvidován, postup na bílých plážích uvázne za těžkých ztrát. Tento úkol připadl rotě K. kapitána George Hanta, náležející k třetímu praporu protože všechna palebná stanoviště na bodu byla zaměřena na západ do prostoru invazních pláží, kapitán Hunt rozhodl napadnout je stílu. Dvě čety roty K se za značných strát vyšplhaly na východní stranu útesu. Námořní pěšáci pobyli Japonce v zajišťovacích postaveních a poté využívající hluchého prostoru se přiblížili k samotným pevnostkám a likvidovali jejich osádky granáty. Vyčistili od Japonců i vrchol útesu a pak zůstávalo jen poslední nepřátelské postavení se 47 mm dělem, které již dvě hodiny působilo pravou pohromu mezi připlouvajícími obojživelnými vojzidly a pěchotou na pláži. Velitel třetíce Čety, podporučík Willis, se opatrně spustil nad betonový bunger, a těsně před střílnu, před střílnu vrhl kouřový granát. Krátká chvíle, po kterou zůstali japonští dělostřelci oslepeni, stačila jednomu z námořních pěšáků k tomu, aby vystřelil střílnou dovnitř bunkru puškový granát. Tam pravděpodobně došlo k zapálení skladových prachových náloží, protože v okamžiku se bunkr změnil v plamenou výheň. Japonci, kteří explozi přežili, vybíhali ven v hořících uniformách přímo před hlavně automatických pušek Američanů. Při útok na bod bylo zabito celkem 110 Japonců. Tvrdou cenu však zaplatili i námořní pěšáci. Ze dvou četých zbylo pouze 32. Tato malá skupina se navíc ocitla izolována od ostatních sil divize, a kapitánu Hantovi nezbylo než na vrcholu útosu rychle zorganizovat obranu posílenou jedním ukořistěným kulometem a připravit se na protiútok nepřítele. Levý bok výsadkových pláží zůstával po celý den D nejzranitelnějším místem malého amerického předmostí. Plukovník Faller byl v odpoledních hodinách nucen nasadit všechny svoje zálohy, dokonce i příslušníky stábu, štábu pluku, a 100 mužů z ženijních praporů, aby vytvořili linii, která by byla schopna čelit japonským protiútokům očekávaným z oblasti umur brokolského hřebenu. Na dvou prostředních vysadkových plážích Oranžová 1 a 2 bojoval pátý pluk plukovníka Herolda Herise. Setkával se pouze s roztroušenými skupinkami obránců disponujícími pár kulomety a tak námořní pěšáci už krátce po deváté hodině dosáhli svého prvního stanoveného cíle, takzvané čáry 01, přetínající západní část japonského letiště. Za letištěm se nacházela čára 02, ale protože pátý pluk nedostal vzhledem k potížím a zpomalenému postupu ostatních jednotek příkaz pokračovat dál, dočasně zaujal obranou linii. Pokud to bylo možné, pěšáci vyhrabali mělké okopy pro střelce z ručních zbraní, zbraní, kulometů, bazuk a granátometů, do kráteru po a granátech lodních děl umístili čtyři 37 mm protitanková děla, a když dorazily tři střední tanky, i ty byly rozmístěny podle linie obrany. Opatrnost plukovníka Harry se z poznatků získaných studiem leteckých fotografií, pořízených před začátkem operace. Byly na nich totiž patrny stopy po tankových pásek a nedalo se proto vyloučit nepřátelský protiútok podporovaný tanky, zejména když terén severně od letiště poskytoval velmi dobré podmínky k úkrytu, a k sformováním nepřátelských sil. Odpoledne přibyla na předmostí baterie 75 mm houfnice, baterie houfnic a plukovník určil postavení na levém nejohroženějším křídle pluku. Delší dobu trvalo, než bylo veškeré vybavení baterie rozmístěno. Vše totiž muselo být přemístěváno ručně, protože protitankové překážky znemožňovaly využít k převozu nákladů nebo jako Tahačů, obojživelných traktorů. Jakmile byly houfnice v postaveních, nahradili kanóny vy, vy, vyzbrojené LVTA, které do té doby obstarávaly k pěchotě palemnou podporu. Až později odpoledne začal třetí prapor 5. pluku na pláži Oranžová 2 postupovat dál přes prostor letiště k východnímu břehu ostrova. Námořní pěšáci se ocitli v husté džungli kde vůbec nebylo možno se orientovat podle rozpoznatelných terénních bodů a proto i mapy, které měly sebou, nebyly prakticky k ničemu. Už po pár krocích jednotky ztrácely jedna s druhou spojení. V pět hodin odpoledne pro japonském minometném přepadu, při kterém byl zraněn velitel praporu, přezal velení výkonný důstojník podplukovník Louis Wald, a jeho hlavním problémem se stalo obnovení kontroly nad rozptýlenými jednotkami. Sám se prodíral džungli až do 9 hodin večer, než se mu to podařilo. Nejvíc dopředu vysunutá četa se v tu dobu nacházelo pouhých 300 metrů od východního pobřeží Peléliu. Voltovi však nezbylo než své pěšáky stáhnout zpět k letišti a na noc vytvořit na jeho okraji obranou linii. Ale byla to jen improvizovaná obrana a plukovník Harris při pozdějším hodnotením přiznal, že bylo štěstí, že Japonci během noci na postavení třetího praporu nezaútočili. Sedmý pluk námořní pěchoty plukovníka Hermana Hanekena se vylodil na nejjižnější pláži Oranžová 3. Jeho třetí prapor vstoupil na břeh jako první, první prapor hned za ním a druhý prapor prozatím zůstal na výsadkových plavidlech jako divizní záloha. Vzhledem k tomu, že pluk obsazoval odkrytý pravý bok předmostí, byl vystaven intenzivní palbě nepřátelských kanónů, minometů a kulometů, rozmístěných na jižním cípu ostrova a na malém nepojmenovaném ostrůvku nacházejícím se poblíž. Naštěstí na pláži samotné, Narazili námořní pěšáci na odpor na nejvýš 30 Japonců, natolik otřesených palebnou přípravou a bombardováním, že jejich obrana byla zmatená a byly rychle zlikvidováni. Zcela neočekávanou pomoc poskytl postupujícím Američanům japonský protitankový příkop lepující pláž Oranžová 3. Posloužil k bezpečnému přeskupení vyloděných jednotek a k jejich rozmístění na plánem určená místa po celé šíře pláže. Podle velícího důstojníka tak bylo zabráněno obvyklému počátečnímu zmatku a získána nejméně hodina ceného času. Samotné vylodění a obsazení předmostí zaplatili dva prapory sedmého pluku ztrátou 40 mužů a v kolem 11. hodiny dopolední již postoupili půl kilometru do Nitra ostrova. Brzy popolední však čelní jednotky narazily na dobře organizovanou nepřátelskou obranu, souseděnou kolem komplexu tvořeného velkou betonovou pevnůstkou, troskami budov původně sloužících k ubytování japonské posádky, několika bungry a dělostřeleckými palemnými stanovišti chráněnými spevněným betonem. Aby zabránili zbytečným ztrátám, zastavil průkovník Haneken další postup do příjezdu tanků. Šermeny zakrátkou objeli široký protitankový příkop a připojili se k bojující pěchotě. Přitom došlo ke kuriozní situaci, která zabránila tomu, aby sedmý pluk dosáhl východního pobřeží Peleliu už v den D. Hlavní japonská opevnění bránící v dalším postupu. Se nacházela v operačním prostoru první roty jeho třetího praporu. Velitel skupiny tanků, který byl informován, že má spolupracovat s první rotou, objel protitankový příkop a když mu první jednotka, se kterou se na druhé straně setkal, potvrdila, že je první rotou, přidal se k ní a bojoval po jejím boku. Šlo sice o první rotu, ale náležící k jinému praporu a dokonce, k jiné, jinému pluku. Po celou tu dobu třetí prapor sedmého pluku stále čekal na příjezd žádaných tanků a jeho postup se tím samozřejmě značně zpomalil. Po vyjasnění situace se sedmý pluk snažil spožení dohnat, sváděl tuhé boje až do setmění, ale nakonec musel zastavit a vytvořit obranou linii. Během noci Japonci podnikli na úseku sedmého pluku několik protiútoků, ale jen jeden z nich představoval skutečně nebezpečí. Ve dvě hodiny v noci se silný nepřátelský oddíl vynořil z bažin ve východní části ostrova a napadl provizorní americkou obranu. Boj trval čtyři hodiny a skupinkám Japonců se na několika místech podařilo probít až na výsadkovou pláž a teprve tam byli zlikvidováni zadními sledy. Nicméně 50 Japonců bylo zabito, než se zbytek stáhl zpět do bažin. Rozhodující pokus o likvidaci spojeneckého předmostí však Japonci podnikli v pozdních odpoledních hodinách dne v prostoru pláží Bílá 2 a Oranžová 1, kde se stýkaly hranice operačních sektorů 1. a 5. pluku. Ale třeba říci, že veditel japonské posádky, plukovník Kunio Nakagawa, nejvhodnější dobu k pokusu o vržení útočníků zpátky do moře promeškal. Teď už se námořní pěšáci na předmostí pě pevně uchytili, vytvořili obranou linii a především učinili všechna opatření, aby eventuální protiútok neohrozil sklady vyložených zásob a munice a nenarušil pokračující vykládku. Prvním náznakem japonských úmyslů byla intenzivní dělostřelecká a minometná palba, zahájená v 16 hodin 25 minut. O 35 minut později se na severním okraji letiště z hustého porostu vynořili japonští pěšáci v síle zhruba jedné roty a postupovali přes letištní plochu k americkým postavením. Američané sice proti akci očekávali, ale doufali, že Japonci tak, jak bylo dosud jejich zvykem, vyrazí k masovému sebevraženému útoku. Tato taktika, volená tísněnou japonskou posádkou během bojů na Tichomorských ostrovech, už mnohokrát měla za následek, že většina útočících japonských vojáků byla pobyta. Teď však námořní pěšáci s překvapením sledovali, jak Japonci postupují opatrně, kryjí se a využívají všech Terénních nerovností. Zatímco japonská pěchota zkracovala vzdálenost dělící ji od americké linie za ochranou hradbou korálového hřebenu severně od letiště, se sformovala silná skupina japonských tanků. Vyrazila ve dvou kolonách. Asi polovina tanků vezla skupinky 8 až 12 pěšáků. Mnozí z nich byli přivázáni, aby se na divoce poskakujících a odsázajících se vozidlech udrželi. Tanky museli překonat otevřený terén v délce asi 600 metrů a jejich řidiči zvolili jedinou možnost, která jim dávala naději, že nebudou zničeny už v počáteční fázi útoku. Jeli nejvyšší rychlostí, jaké byla vozidla schopna bez ohledu na to, že brzy nechali pěchotu za sebou. Kdyby tanky, ve skutečnosti lehké tančíky, v podstatě slabě parcéřovaná průzkumná vozidla, přizpůsobili svůj útok postupu pěchoty, pravděpodobně by ani jeden z nich nedosáhl amerických linií nebo zbraně, jimiž americké pěší jednotky disponovaly, je dokázali zničit anebo alespoň vážně poškodit. Oba proudy nepřátelských tanků mířili šikmo přes sektor 2 praporu prvního pluku k obrané linii pátého pluku plukovníka Herise. Japonci si na neštěstí pro sebe vybrali k průlomu prostor, kde byli američané snad nejlépe připraveni. Plukovník Herise si uvědomoval, že jeho pluk drží sektor, ve kterém Japonci mohou nejpravděpodobněji zautočit tanky. Proto na čáře, kde se postup odpoledne zastavil, dal rozmístit 37 mm protitanková děla a těžké kulomety. Na úseku prvního praporu plukovník Robert Boyd navíc umístil do chráněných postavení tři střední tanky typu Sherman přidělené jeho praporu.